Vítám vás u svého dalšího Let's Play z Take It Lightu. Tentokrát už trochu hlasitějšího. Omlouvám se za ty předchozí videa, jelikož jsem je natáčel všechny ve stejnou chvíli, Tak se to odrazilo na všech videích, no. Protože jak si to. Jinak za kamerou už jsem si tady udělal kolik? 5. Těch blbinců, ježiš, jak se to jmenuje. Prostě je větrnou elektrárnu, no, větrný elektrárničky. A tady jsem si udělal 4 vodní. Ježiš, no tak to je super. Pamác. Plav. Moc energie to negeneruje. Obzvláště jako. Obzvláště tady ty, nevím jako kolik mi generujou. To mám plný, aha. Mám plný a tady. Tam. Nic. Tak uchotil jsem si pejska. Takže nebudu už sám, budu chodit s ním. Co mi bude bránit. Tady to jsem všechno říkal v minulém díle, myslím. A už jsem dlouho nenatáčel, takže... Už jsem dlouho nebyl na Tekitu, takže už si nepamatuju, co všechno jsme dělali. Cože? To byl takový silver. Tak to jo. Čekej, tak. Co bychom si to mohli dneska udělat? Třebovali bychom něco, do čeho bychom mohli dávat věci, protože... Prčest, diamond chest, gold chest, jo, to jsou tyhle ty čestky. Protože tady v těch šestkách je jako docela málo místa a já bych si udělal nějaký pěkný skládeček někdy, možná tady vzadu, že bych udělal místo na sklad, že by. No. To nevím. Ježíš. Ten drill to je kope strašně rychle. Ježíš. Probuh, jak jsem to dlouho nehrál, tak mi to nejde. Pejsku, zasláníš mi tady zadkem. Nedostaneš jídlo. Zlobíš. Co je zlobivej kluk. To, tak to nevím, jak to tady nějak udělám. Lol. Ok, tak buď dole. Když se ti chce. Je, to udělám nějak za kamerou, anebo... no, nebo tady možná dole. To se DJ nechcete dělat. Tam strašně málo místa. A nebo že bych si to udělal tady. Ten, tady místa je docela dost, měl bych to hned u toho. No, tak to uděláme asi z toho, ale já už si nepamatuju, jak se ty parali dělají. Může nějak... Počkej, tady musím udělat jinou tu kraftící tu... Crafting table, tuhle tu mám, ale já chci automatic... Ježišmar, já už nevím, jak se to jmenovalo. Tohle to vím, že... to nechci. Ježiš, jak se to jmenovalo. Vím, že tady to, ale to je zase jiná, to nechci. No, to si kouknu potom. No, se smívá, což mě štve, protože tady zase budou slidit otrapové. Já nevím, jak se to dělalo nějak. Si udělat desky. Takhle, no, tak si uděláme víc. Tak takhle. Ještě to bude stačit snad. Ok, a teď takhle myslím. Asi. Jo, barel. Chcem si udělat tutu. Protože ten blbinec, co si chci udělat já ten crafting table, tak je, že prostě to má ještě ukladový skladový prostor. Nějakých pár políček a když si to do toho naházíte, tak vám to za prvý nevypadne, takže to je jako tamta. A za druhý, když potřebujete nakraftit víc věcí, tak si tam uděláte jenom jakoby... ten recept, si tam naházíte všechny ty věci, co potřebujete a pak si už jenom naházíte všechny ty věci do toho úložiště a klikáte jenom na to, abyste si to vytvořili, takže to tam nemusíte
klikat milionkrát, takže to je výhodný, no. Ale já mám málo dřeva, takže si budu muset dělat nějaký teda natěžík, či nějak potom. Tady ty barely jsou hodně výhodný. Vejde se do toho tam, doufám, hodně. Jo. Kuš, buřte. Pojď sem. Ale pavouk. Pojď sem, ty vole. Neštvi mě. Tamhle je creeper, ty vole. Abych si měl nastavit, aby mi neničil bloky. Já už nevím, kde to bylo pořádně. Šobíš, no prstings, to takto těžko. Tady to, taky ne. Video settings, to bude určitě někde, nevím kde. Blablabla. Controls, to nic. Touch screen, no to asi taky nebude. Ježiš. Nechám. No. Jak to vypadá? Hodně divně. Tak to nechám takhle. Music off, sounds off. Sensitivity nechám takhle. Ale to mě štve, já chci to, aby mi neničil bloky. Víte co, já se kouknu na offscreen a hned přijdu. Protože ten creeper mě fakt nejvíc leze na nervy. Takže já se hned vrátím a kouknu se rovnou, jak se jmenuje ten blbinec, ta kraftící ta. Takže za chvíli budu zpátky. Tak jsem zpátky, už vím, jak se dává to, aby vám příšery neničily bloky. Je to Game Rule. To je poslední, Mob Griffing a False. Tak, teď už mi bloky nebudou ničit ty zmetci creepové. Jo, a jinak už vím, jak se jmenuje ten stoleček. Je to Project Table. Takhle, Stone. Čestka. Crafting Table a nějaký dřevo. Tak si to hned uděláme. Já už vím. Kuš. Musím si nechat vypálit ale to. Stone trochu. Dřevo bychom měli, to mám u sebe. Čestku, to si musím udělat, takže potřebuji ještě trošičku dřeva. Tak. Project table si dám. A tři to... Tyjo, ten kašel už mě leze na nervy. Tři to byly, že jo. A já jsem si teď dal pryč crafting table a teď to nemůžu ničem vycraftit. Takže to je chytrý docela, no to jsem udělal. No tak si uděláme nová crafting table. Ježiš, co tu dělám? Já jsem blbec. Já si to, jak to dlouho nehraju, tak už mi to úplně jde do pryč. Takže takhle, dřeva a stony. Že? Jo. Je to super věcička, hodím si to vedle toho. Tak. Sem, když se naházíte nějaké věci, takhle, když si to hodíte, a takhle hodíte jeden, druhý, a jenom takhle na to budete klikat, tak si to budete dělat tady dole, jak vidíte, v tomtom. A prakticky jenom si to tam naházíte, to, co potřebujete, a nemusíte to tam klikat po tolika, kolik z toho chcete vyrobit, jenom to uděláte. A no, tak to by bylo to Project Table a tohle byl vinec, Mob Gripping. Co bychom mohli ještě udělat? No, já nevím, jak dlouho natáčím. Takže ještě moment, musím si kouknout, abych to... Bylo to nebylo moc dlouhý a nudný, takže zase se hned vrátím. Tak jsem zpátky, bylo to 9 minut a něco, tak ještě máme trochu času. No, jinak proč si beru uhlí, když ho nepotřebuju? Jo, jinak už jsem zjistil, k čemu jsou... Kde jsem to měl? To budu mít dole asi, že? Tam mám ještě truhličky. Rovno vyzkoušíme. Vyzkoušíme. Tady není creeper, asi už to. Ne, zdrhnu. Tady to už vím, k čemu jsou ty Shard of Minium. Když jich máte 8, tak si z nich můžete udělat. Ještě co to bylo? Minium Stone, myslím. A ten tím můžete přeměňovat věci, třeba hlínu na cobblestone, takovýhle blbostičky s tím dělat.
Takže to je taky užitečná věc, takže to si taky uděláme, ale nejdřív musím najít nějaký příšerky. Ale vidím toho. Creepera. Zlýho, zlobivýho creepera. Koho nejdem zabít. Tak pojď. Skoč dobrý. Palázo. Blbče. Ale aspoň je vidět, že to neníčí bloky, no i když byl ve vodě, takže to není zase tak palázo. Tak pojď. Vedle, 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 tak, hodnej. Jo, padá to z nich občas. Jak tady tou pilkou si můžete i klestit. Au! Listík. Takže další výhoda. Tady ten se mě taky snaží zabít. Pse do něj. Sorry, ty vole, tak mi tam lezej, ty jsi debil. Další jde do mě, pomáhá, schovej se za mě. Teda, schop. Chovej mě před sebou. Ty, hajzliku, ty jsi mi střel do pejska, tak to. Fut. On mi zničil ten čert o minimum a zabil mi psa. Ne, nezabil. Jo, on se schoval tam. Oh, fuj. Pochočit se asi dva nemůžu, že bych měl pro jistotu ještě jednoho do zásoby. No, má ještě jeden. Zkušíme, zkušíme. Ale tady to vyhodím. Pecem. Tak. Pojďte mnou. Mám dva. Juhu. Mám sice malinkou, ještě pořádně nedodělanou, ale... Mám dva pejsky a teď se ničeho... Nebojím. Aaaa! Creeper! Jdi do mě. Teda, jdi ode mě. Ne, do mě. Tady tu jeskynu nemám ani prozkoumanou. No, vidím železo, železo. No, tak to nebudu zkoumat. Musím něco natěžit, tyhle nemám skoro žádný surky. A co vy? Padá z vás něco? Přestaň lítat, zmetku. Přestaň lítat. Přestaň lítat. Přestaň lítat! Padá z vás úplný prd. Tady je nějaký marble, takže když budeme potřebovat, tak... se můžeme jít natěžit, takže dobrý. Psi jsou tady, já si to tady musím označit, abych jako věděl, kde to... tak nějak co a je. Tady máme uhlí, takže láva, tak se tam půjdeme asi kouknout, ne? Kopr, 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 tak tady si to označíme. Aj, hezky. Jo, a někdo mi psal v komentářích, že si mám v minimapě nastavit, co mi tam ukazujou, ty jeskyně. Ale já jsem si to nikdy nenastavoval, takže nevím, kde to je. Ale mělo by to být nikde samozřejmě, tak to nic. Facemap. Lighting, to nic. Neknuč. Animal entities radar. Radar. Necháme. Mark options. A about minimap. Takže to není ono. Já to si necháme. Dead point, to se bude hodit, když náhodou nebudu vidět, kde jsem. Ty ale kde to je? To nikde nemůžu najít. Buď jsem slepý, já nebo nevím. No tak, teď to hledat nebudu, pak se nikde kouknu. To je pest, jsem myslel, že tam je zase nějaký kostík. Tyjo. Jinak jak se dostanu nahoru? Ty jo. Ty jo, pěkný na té minimapě to ukazuje. Jak se dostanu nahoru, tak přece tam ne? Fuck. Se rozednívá pomalu. Pomalu, ale jistě. Tak v tomhle dílu jsme teda nic moc neudělali, no. To mě štve. Mě hodně štve. Tak pojď pavoučku. Zabiju. Druhýho pavoučka taky zabiju. Tak. Padaj no, čas teda. Mám dva zatím. A tamhle vidím ještě něco. Vidíš, že hořím. Tak to bude chvilku trvat, než to nadropuju, ale... co se dá dělat? Tam tady už uhořel, co tamhle ten?
To asi bude i na další díl, ty jo, co tak vypadá. To je pavouk, ne? Zombies, kde je? Tady. Tady nemáš za něj. Jseš taky pacem. A ah, ty vole. Tady máš jeden a druhý. Vy jste taky neřekli, že vám nic nedám. Tak to vydám ještě jednu. Tak to by taky. A ty už měl. Taky musím mít něco pro sebe, ne? Čekej, tamhle vidím nějakého zmetka. Bude. No, že schovaný, no tak to je jedno. Ale občas vidím i pod to, no to asi ukazuje i pod tím. I v jeskýnkách, takže, že by to bylo tady někde u toho. Terrain depth type, dynamic, to nic, sideshow, znám. Slime chunky potřebujeme. Tak jsme byli, lejmo, to taky nic. Tak to bude asi někde tady no, takže já se pak budu muset kouknout. Tweeting, reading. To je na prd. Tady zapnu všechno, co nevím, co je. Počkej, počkej, to je ten blbinec, ne? Ne, to je kytíčka, to nechci. Koš, nechci tě. Tak co? Tady půjdem ještě. Jo, to jsou ty gumovníky, ty já myslím, že to je Enderman. Musíme natěžit trošičku dřeva, až psi jdou za mnou, je to v pohodě. Já bych se pomalu rozbíjí ten, teda vybíjí ta metrovka. Co bychom tady ještě mohli udělat? Kolik máme ještě času, se schválně kouknu? Už to moc nebude, no. 2 minuty. Tak to ještě dobrý. Jak to jako spolu baráku? Bych si to měl pojmenovat barák, protože to X, to ze mě máte. Počkej, pojď sem. Nechci. Nechci. Se nějak nalovím potom ty. Tady lekní, ty blbince, ne lekníny. Parzám. Ale vidím nějakou příšeru. Bude pavouk určitě. Což je. Bude nějaký schovaný zombies. Tak co? Nebo taky nic. On bude v té jeskyni asi tam dole, ne? Už je pěklo. Ale ten bude tady v jeskyni. Tak jsme tady baráčku, jo. Taky vlk. Nekoukej. Já vím, že mám kost, no tak aby se nepodělal. Hele. A čo člověk nenarazí. Takhle ze spoda to vypadá docela divně, no. Trochu víc divně. Mám u sebe nějakou sekeru, nemám. Mám u sebe plný blbostník. Ne, ne, to je hodně kuš. Skočím domů. Tam to asi ukončím, no. Takže už. Já vím, co bych po té dlouhé době dělal, protože teď nějak moc surky ještě nemám, takže se pokusím nějak sehnat ty Shard of Minium, abych z toho udělal ten Philosopher's Stone. Jo, Philosopher's Stone, ne Stone of Minium, nebo co jsem to říkal. No, takže máme dva písky, aspoň něco se mi povedlo, tak sedněte, tak hodně. Tak jsme aspoň dělali ten Project Table a ten blbinec, co to bylo. Jo, ty barely, ty mám ještě u sebe. Takže to nedám, ok, tam ještě aspoň skočím dát. No. Nevím, jestli se vám to takhle líbí, jak to mám udělaný, to s marble, s tím. Ježíš, jak se ten z toho blbinec jmenuje.
se musím kouknout. Je. Bazalt, jo, bazalt. Bazalt. Mně vypadávají ty názvy. Je. Dáš mi to! Ty vole! Už to nemůžu ani házet. Mám to zatím jenom takhle. Nevím, kolik do staku se do toho přesně vejde. Vím, že hodně staků. Hodně, hodně moc staků, takže... O to. O... Místo na věci nebudeme mít žádný jako moc velký problém. Problém je, že to, že do toho jednoho barelu můžete dát jenom jednu věc, no. Tak. Dvojklikem tam hodíte všechno z inventáře. A rychle a efektivně. Čarko. To dáme pod sebe, ať to mám u sebe, tak. To tady aspoň trošičku dostřídím, ať taky něco říkám, ať jenom nechodím a netrolím. Tak. Budu muset trochu víc zvětšit potom. Ale hlavně budu muset najít nějaký dia, protože já jsem našel ty tři, ze kterých jsem si udělal ten Diamond Rail a to bylo jako všechno. Moc toho tam nebylo, no. A redstone koukám, taky dochází. Tak. Co tady? To je tin dust? Silver dust. Tady to je tin dust. To je strašně podobný, no a tady to víc cítím. Short of minimum, ty zatím nechám tady. Pak si dojdu z dola. Jak si je uspořádám. Tak. Ještě se obranu. To bychom to mohli ještě dát. Stringy, ty si nechám u sebe, ty pak hodím na nějaký druh, ať musím mít všechno to tady to. Rubber boot. Ten tady můžu prdnout. Nezaclání, nějak gumu. Co ještě tady pak nějak nahážu ty levelovinky. Tak tohle by byla asi pro ty lidi všechno. Kázal jsem vám, no, že jsem blbě udělal, dáme ty vzdušný ty elektrárny. Povětrné elektrárny, kolik to dává, počkej, jestli to mám plný už. Ježišmarja! Ale, vidím jak ožrali. Ty spadnu dolů. No, po jedničkách za jednu toho by to mělo dávat. A ono, když sem doplní to takhle, to, tak to dává docela dost rychle. Ale zase se to za chvíli spotřebuje, takže... No, vidíte, jak se to rychle spotřebovalo. Ještě tam chvilku pojede a pak to zase pojede pomalinku. No. Tak to bude. No, přesně takhle. Tak tohle by bylo pro téhle díl všechno. Bylo to nudný, je mi to jasný. Prostě bylo jenom kecání a po dlouhé době jsem neměl pořádně co dělat. Ale slibuju, že od příštího dílu se to změní. Doufám. Bych nelhal. Tak uvidíme, jestli se to změní, no. Já doufám, že jo. Poštrál nahoru. Hele. Raw chicken. Já jsem si to asi nejdřív to. Chicken. Jo, tak nic. Jo, takže uvidíme se u dalšího videa. Nevím, z čeho přesně to bude. To je ve hvězdách. A teda zatím čau.